Tak kluci, já se vás zeptám vůbec, co pro vás znamená Radio Wave? Pro mě to je jedna z mála rádií, kde je nějaký názor a kde je nějaká nemainstreamová hudba a pro mě to je jako důležitá věc, aby to bylo. Pro mě to je jedna z mála alternativ v dnešním světě rádiového éteru, kterýmu vévodí ne zrovna úplně libá hudba, aspoň teda mýmu uchu, a ne tak úplně libí moderátoři, kteří jsou strašně, jak bych to řekl, strašně moc energický na mě. Já jsem takový už starší, já jsem se teďka přehoul přes 30. v březnu, teďka už mi za chvilku bude 31. 12. března mimo jiný. A mám už radši prostě takový jako houpavější rytmy a i houpavější rytmus v hlase. Texty, které jsou o něčem. Přesně, a texty, které jsou o něčem. Chytré texty. A tohle co znamená? Jenom chytré texty? Ne, já rádio neposlouchám. Že mám problém s tím médiem, že si nemůžu zvolit, co bude hrát, takže jako... To já mám taky, to je, ale... Že nicméně, proto nicméně... neposlouchám žádný rádio. To já taky ne, já si taky radši volím svůj playlist, to je jasný, ale nicméně cítím, že je důležitý, aby ta alternativa k tomu zoufalému hlavnímu proudu jako byla. Je to důležitá věc. Ale to je alternativa. Tam jde o to, že jako něco se tváří jako alternativní rádio, ale ve finále to má jednoho člověka s nějakou jako rozhodující funkcí. A ten to celý zazí a vymýšlí celý playlist sám, takže v tom je jako dost problém těch rádií. Že nemůže být alternativa jako někde, kde jenom rozhoduje jeden člověk, nebo jako... Zajímalo, co vy vůbec říkáte kauze Radio Wave a Rada Českého rozhlasu? No, proto jsme tady. Já si myslím, že k tomu nemá co nic dodávat. Je tak zběsilý, že proto jsme přijali pozvání, jinak všichni ví asi, kteří chtějí vědět, o co jde. No, říkám v podstatě to samé, co Roman, a ještě bych jenom přidal takovou věc, že si myslím, že jednání té rady, stejně jako spousta jiných rad, může přivodit nekontrolovatelné bzdění. Možná jste si všimli, že některých z nás se to týká víc. Nekontrolovaně se začalo usírat. Kdybyste vy tři mohli radě něco vzkázat, co byste chtěli? Ještě jenom můžeš zopakovat otázku. Můžu samozřejmě. Kdybyste mohli něco vzkázat teda té radě Českého rozhlasu, co by to bylo? Co byste jim vzkázali? Ať víc souložej, potom budou víc velkorysí. Ať víc chlastaj, potom budou víc velkorysí. Soulož přináší velkorysej funk, takže jakoby vlastně to, jak řekli kluci. A teď mám takovou otázku. Myslíte si, že lidi, kteří sem dneska přišli a že jich je tady hodně, že tušejí všichni, o co jde, anebo že přišli, protože to je prostě výborný koncert zadarmo a jsou tady skvělý kapely? Já bych přišel jako na pivo třeba. já bych je nepodceňoval, já si myslím, že ví. Určitě. Já si taky myslím, že to spousta lidí ví. A to je dobře, že to vědí, protože teďka možná zahraju na vážní strunku, ale já bych chtěl říct, že jednání té rady mi hrozně připomnělo, když jsem jezdil v roce 87 na scéně na Skibobech. Na Skibobu. A přijeli tenkrát ještě zelení placaťáci a vyhnali mě ven. A mě to tak jako připomnělo ještě ty doby nedávno minulé. A stejně tak to připomíná různě třeba politickou situaci na Ostravsku. A já si myslím, že tohle všechno je prostě tak jako, jako nepřispívá tomu dobrému klimatu v naší zemi.
Ale já, jak jsem koukal na ty lidi, tak já jsem spočítal, že z těch lidí, kterých tady bylo 929, co jsem tak během té hry napočítal, tak jenom 9 bylo jako, že je to tady zadara. Jinak zbytek jakoby věděl, což to myslím je hezký číslo. Jako přináší to určitě lepší vyhlídky do budoucna. Smoky de bota, you know?